Ahoj, ahoj, vítám vás opět u Assassin's Creed, u 10. dílu, pokud správně počítám. A chtěl bych se omluvit za ten předchozí, protože tam už jsem fakt neměl energii, ale chtěl jsem to dotočit, protože jsem prostě potřeboval nějakým způsobem to mít nahrané. A tak ten komentář asi nedopadl úplně podle mého očekávání, tak doufám, že dneska to napravíme. Tak a teďka už bychom mohli odsaď vypadnout, co ty na to, Altaire? Máme ještě jednoho mrtvého, který ještě není mrtvý, takže bychom mohli zajistit, aby byl mrtvý. No. A kam budeš skákat teď, Altaire? Výborně. Tak. Potřebujeme do Akru. Na ústředí ideálně. Ústřední topení si tam pustíme. To je možná tady vůbec to nejstudenější město. Možná proto jsou tam... Možná proto, že tam jsou právě, no... Právě křesťani. I když těžko říct. Jako nějaká mešita tu kdysi asi byla. Viděl jsem tam nějaká místa. Tak potřebujeme do čtvrtí střední třídy a na věšičku, která je asi tamhle, koukám. A tak to uděláme. Uděláme ještě tady odstranění pár těch stráží. Pojď. No, teď dostal pěkně zásah. To jsou všichni už obrnění, tak kromě tady tohle z toho strážce. No fakt, jich je tady nějak moc. Takže ti musí dostat prvně nějakou ránu, než je můžu zabít. I na protiútok. Pojď. No tak. Další facička, tak se mi to líbí, pojďte hoši. Dobrý. Pojď, zkus to ještě jednou. Zkusí to ještě někdo? Pojď, zkus to, zkus štěstí. No, pěkný, zkusil to, jako mám můj respekt, že to fakt jako zkusil. No tak, pojď, zkus to. Zkusil to, další. Dobrý, kontrolní bod dosažen. Pojď. Dnes mi přeje štěstěna. Jen Bůh ví, jakých strašných skutků se ti muži chtěli dopustit. Je dobře, že ses objevil, cizinče. Můj muž se o tvé odvaze určitě dozví. Tebe znásilnit by nikdo nechtěl. Sorry, ženská, ale někdo ti to říct musel. Já vím jako, že to není hezký slyšet, ale prostě už nejsiš nejmladší, no. Jako chápu, že by tady někdy byl ještě na milfky, ale jako na babičky, to už fakt jako, i když možná nejsiš babička, co já vím. I když v té době asi jo. Ti lidi měli děti dřív. Tak. A druhý lučišník, který ani nezjistil, že ten první umřel, takže ten jde taky dolů. A my musíme tady na to skočit. Tady se já někde vylíst? Nebo já to musím skočit zase odněkať. Já bych musel se skočit odsaď. A oni po mně jdou, ale to nevadí. To mě nezajímají. To chcípáčci. Má životní dráha tady spíš začíná, tvá to končí. Počkej. Oh shit. Ty ses tu vzal, kamaráde? Počkat, jak tam mám ale se dostat? Kudy má? Tady? Ej lidi, já chci skočit na ten kostel, nepotřebuji umřít. Já si budu se tady jíst tady, potom to taky nevylezu. Ne? To kam si? Kudy má nahoru? Kudy má tady? No. Musím vyjít tady po žebříku a potom se uvidí.
Potřebuji někudma se prostě dostat na to, no, dá se mu tam skočit, jako 100% se tam dá skočit. Co to sakra bylo, hošané? Další lučišník? Taky už spadl dolů? Muset asi... Asi odsaď. Někde. Au, to bude bolet. Poskáče se dolů tady, to vidím, ale... Kudy se leze nahoru? A ještě se může skočit semhle, koukám. To jsou dvě místa, kam se dá skočit. Já jsem se mohl schovat, no. A nevadí, nevadí. Ale já fakt musím dostat, kudy má tam. Au, ty mi necháš ani vylíst po žebříku. Což teda lidu, mil kamaráde. Já chápu, že tady tohle co asi není to, na co jste u mě zvyklí, jo, ale... Ale zase na druhou stranu, aspoň víte, co, s čím já se tady dost často musím potýkat. Tady by se to možná dalo. Jo, tady to půjde. Kdybych to trefil. Altaire, ty prostě tobě stačí, abych byl o milimetr vedle a ty už tam nevylezeš, viď? No tak. To mám jenom z toho, že jsem se snažil vyskočit sem nahoru. Teď po mně budou házet ty šutráky, ne zase. Doufám, že mě nescho... Kreténe! Mě schazovat nemá smysl. Tak já se vám schovám, no. Ježiši, on skočil dolů a toho zabilo. To je debil. To je opravdu debil toto. Tak. Tady možná sice nemám co dělat, ale já tu jdu skočit. Tak. Ne, až dolů ne. Aha, on je tady, to je tady tenhle ten. Templáříček, tak to jo. To se nedivím. To se nedivím, že po mně jdou. Pojď. Akorát ten díl bude díky tomu delší. Aha, tak on to nebyl templář, on to byl jenom velitel stráží. Takže jenom mezi tím, zase tak velký rozdíl tady nejde poznat, nebo ten rozdíl tady fakt nejde poznat. A facička. Pojď, máš sice meč od krve, ale to správný rytíř musí mít. Ježiši. To je hrozný. Já jenom je zabiju. Oni se znova spawnou a už jdou po mně znova. Dobrý, dá se, že jsem jim zdrhl. Že mě netrefí tím šutrákem. To by bylo nepěkné. Ej, to už je podruhý, co mě trefil tím šutrákem. Já mu ukážu, co to znamená nenechat asasína vylíst na jeho věž. Co to je? Tak. Aspoň že tak. Teď už po mně nikdo nepůjde a já si na tu věž můžu v klidu vylíst. Aspoň doufám. Tady vidíte, s čím já se obvykle potýkám. To se mi stává v jednom kuse totiž. Poteče ti červená. Nepoteče, ta poteče tobě. Mně poteče zelená. Tak. A konečně můžeme synchronizovat. Ty vole, toto trvalo, to zase bude dlouhý díl. Kde je ten? Jo, tady. Sice už můžu synchronizovat tady, ale já radši stojím na vidílku. Vidílko je příjemné. Tak, to by bylo, takže máme jednu rozhlednu a nějaké zachráněné ty. Úkol informátora ten už jsme viděli, no a já jdu lozit, tam je hned další, takže uvidíme se, až budu mít zase nějaký skej, možná už tamhle, přes, na druhé straně, no prostě. Sice je tohle místo zakázané, ale přece jenom je to hezká věžička a ano, je to hned vedle toho místa. Když jsem sem lezl, tak jsem si říkal, jo, tohle je pěkný, tohle vám musím natočit.
A tady do přístavu nahoře žádnou hlídku nedají. Přitom tady je prostě, no je tu nádherně. Akorát teda Altair neumí plavat, což je problém, pro kolikrát jsem se utopil cestou sem, jo. Ale bylo zajímavé tady dát synchronizační bod, to jo, to rozhodně. Tak hop. Jo, tak musím vidět sem, protože Altair nebude skákat do vody, jasný. Tak. No nic, já jdu zase zachraňovat Alozit. Taky pěkná rozhledna, co? Akorát byl trochu problém se sem dostat, ale jinak dobrý. Tohle sice už taky začíná být evergreen, ale... Co už? Stát na vrcholu na tom kříži je vždycky fajn. Tak jo, takže mám všechno tové a máme tu nový druh úkolu. Útěk po střechách. Přiznáníš informace o Sibrandovi. Karam má něco, co by se ti mohlo hodit. Musíš ho najít. Aha, tak ne, tak to není nový typ úkolu, akorát oni to jinak pojmenovali. Takže jdeme, musíme najít informátora prostě, no, to je klasička. Já myslím, že to je něco jiného, ale to je tohle. Je 170 metrů daleko, to by nemusel být problém, i když na to máme poměrně málo času a hlavně... Všude kolem jsou stráže a jsou docela ostražití. Docela. Není to tak, jako že by byli úplně, ale není to tak, jako že by nebyli vůbec. 120 metrů a mám na to necelou minutu, no tak to nevím. A jo, to půjde. To půjde, Altair je extrémně rychlý a mrštný. Tak, vylez 180 metrů, to půjde. Ne dovnitř. Kreténe, ven. Posledně už jsme na to měli málo času. Nám to tam zůstaly asi 3 sekundy, ne? Si nejsem jistý, ale myslím, že to byly zhruba tak 3 sekundy. A tohle to bude 20 metrů, tamhle je. Už se založenýma rukama, prostě jenom čeká. Míra, pokoj s tebou, bratře. Hledal jsem tě všude. Ukradl jsem tenhle dopis. Přečti si jej, snad se ti bude hodit. Ne, nehodí se mi to vůbec. On se stal uchylem na moři, no tak to je krásný. To je prostě uchvatný. To nevymyslíš. Takže Altair se utopí třikrát před tím, než se mi ho podaří dostat tam, kam ho dostat mám. Tady máme mlácení, jo, tady máme mlácení, tady totiž chlápek, co vykřikuje panu Sibrandovi. Takže zase ho musíme zmlátit a potom ho propíchneme naší úžasnou čepelkou. Žádné výjimky, žádné prodlevy. Z veškerých zakotvených lodí musí být vyložen náklad a odvedena posádka. Kapitáni se musí hlásit o své přeložení u zástupců řádu německých rytířů. Jakýkoliv pokus vyhnout se zabavení lodi bude přísně potrestán. Vrať se tam, odkud jsi přišel. Já tě ale začnu mlátit už tady, protože tady, no sice je tu stráž, ale ta evidentně s tebou nemá tak slitování. Jako by mohla mít. Sice dostanu ránu, ale taky ránu vždycky dám. Ty jo, pěkně zkusil nadskočit. To není moje vina. Já jen poslouchám rozkazy. Jestli chceš svoji loď zpátky, vyřiď si to s úřadem. To mě nezajímá. Tak co? Sibrand zabavil téměř 100 lodí. Za jakým účelem? Blokáda. Mají vyplout na otevřené pole a zabezpečit prostor. Proč? Co pak Saladin zamýšlí zaútočit z moře? Ne, nebráníme se jemu, ale lodím z domova, aby Richard nedostal další vojáky.
Proč by jeden z Richardových spojenců chtěl takto krále oslabit? To já nevím. Zeptej se Sibranda. To jsou jeho rozkazy. Já je musím jen provádět. Teď mě prosím nech jít. Řekl jsem ti všechno, co vím. Je mi líto. Nemohu riskovat, že mu prozradíš, že tu jsem. Mám strašný hlad. Jen pár mincí, prosím. No to sice viděl hned ten voják vedle. Kde je ten, který za všechno může? Ale to proběhlo celkem hladce, ty jo, čekal jsem, že to bude horší. Tak jo, máme tady úkol informátora vražda, to vypadá jak, to je klasička zase. Budeme muset zabít pár vojáčků, předpokládám, že to bylo asi tak 2, 3, možná 4, možná to budeme mít časový limit, možná ne. Dole nebo nahoře? Dole. Pustili tě dovnitř do města, nebo jsi musel cestu probojovat? Ach. Možná bych měl být úctivější, protože potřebuji tvoji pomoc. Včera jsem strávil příliš mnoho času v přístavním bordelu a urazil ženu německého rytíře. Prý. A teď jich po mně jde celá tlupa. Pomůžeš mi? Svou čepelí? Když se vrátíš dřív, než opustíme město, podělím se s tebou o to, co vím. Takže 2, máme to na čas. 3. 3 asi. Tamhle ten? OK, asi vidím. A vypadá celkem jednoduchou oběť. Tak fajn, to moc nevyšlo. Co se tam zrovna objevili? No. Tak to zkusíme zopakovat. Zkusíme to pak zopakovat, pojď. Nesnažím se bojovat, já se snažím vás zabít. A myslím, že se mi to povede. Ale toho chlapka, co zdrhá, jsem nechtěl trefit. No, protože jsem zabil červenýho hlavouna, tak prostě po mně jdou všichni, no tak pojď. A to snad budu muset zase vychytat jak Damašku. Tam jsem to musel udělat stylem. No, víte sami, jak jsem to musel udělat. Já teďka moc nevím, jak to mám komentovat, protože oni zdrhají. Oni fakt zdrhají, jo? Tak jo, no. Aspoň po mně nejde nikdo teďka. Vlaječka. To zkusíme znova. Tak jo, takže... Ten je tady. Červená hlava. A oni tady jsou dva. To by nemusel být tak... Někde se tu potužuje prázdnamení. Kde je? Jo, jeden je tady. Toho zabiju potichu úplně v klidu. Tady mě nikdo nevidí. Tak, tady ty to přeskočím zpátky. Fajn. Pak je ten druhej, kde je ta červená hlavička? Ale ne. Jo, to je, on není červenohlavý. On není červenohlavý tenhle ten. Jak to, že mě poznal? To není možný. Teď jsem splýval, teď jsem dělal učence. Dělat učence evidentně ale neznamená, že mě nepoznají. Aspoň, že tady jsou hned ty... Hned tyhle blbůstky. Tak pojď vylez tady. No tak já chci, vezmeš totiž... Můžeš si prosím tě tu vlaječku? Jakože tady jich je... Jich mám sebraných 10, jo? A to je, ty jsou jenom v téhle čtvrti. Bacha na to. Tyhle nejsou všude, protože ve zbytku jsou akrské praporky nebo něco takového. Tak nějak se to jmenuje. Takže. Dáme si skrytou čepel. Takže jeden je tady zatím.
Potřebuješ mě, tady jsem. Podivné, proč to udělal? Čekat. Tak. Nechápu, o co se vlastně snaží. Tak. Budeš zkoumat? Nebudeš ho zkoumat. Ne, do vojáka. Já jsem debil, já skočím do vojáka. To je nejhorší možnost. Skočit do vojáka. Co je s ním? Co je s vojákem? No, je triggered. Je fakt extrémně triggered. Tohle to mě zabere spoustu času. Tohle to je... Ah. Templář. To je v pohodě, templáře jsme si zabili. Templáře jsme zabili, bzum bzum zabili. Měl by se přestat chovat jako dítě. Tak. Tady to přelezem. Mě neměl být problém. Přestaň se chovat tak bezohledně. Dobrý. Ten mě absolutně neviděl. Tak. Druhý je tamhle. Doufám, že hned kolem nepůjde stráž. Dobrý, stráž přešla. Tak, to je dva. Téhle rychlosti prosím někoho. A kde máš toho třetího, kamarády? Už někdo tady. Neprosím, jen pár penízků. Jo, tamhle je. Sakra. Buď nenápadný. Buď nenápadný, ať si ti to strašně všimne. To je celá tlupa opravdu. Tak. Kdypak, jo, ten jde tamhle. Doufám, že nejdou doleva. OK, tohle to nebude tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Au. Koukej se sem, nekoukej se sem, takže... Yes! Teď už jenom doběhnou tam za hošíkem. Ale ne! Není možná! Já už jsem to měl! Už jsem měl všechny tři! Nikdo si ničeho nevšim! Ale jenom proto, že jsem běžel, tak mě spozoroval a poznal, no tak to je. To je, ale já chtěl co nejrychleji zdrhnout. Chtěl prostě jenom co nejrychleji zdrhnout a splnit úkol. Nemáš tu co dělat. No, tak tohle je fakt hrozný. Ach jo. Seskočte. Ještě jednou a budu to muset střihnout totiž. No, možná ne. A... Podívejte se, co myslím. Kde seš? To si je nemůžeš prostě zabít sám? Jseš taky zabiják. Au. Proč do mě strkáš? Proč do mě tady všichni strkají? Dobrý bože, měl by se dívat kam štěl. Já se dívám, jenže on do mě strká, ty pitomče. Ne, bro, já neodcházej jen tak, jen pár mincí, a mám hlad. Není potřeba. Fajn, zkusíme jiný úkol. Jestli si něco udělá, já mu pomáhat nebudu. A i když já už... Tady nemám, co dělám. Odejdi. Já už tam budu, že jo, u toho. Já už jsem byl vlastně. No tak slez. Já jsem byl tak 5 vteřin zpátky, že jo. Tak on je přes to. On je přes stěnu asi, přes dům, tak. On je přes dům na druhé straně. No jasný, je tady. Tak. Takže. První je tady. Teď už zase má červenou helmu. Já ti nejsem divnej?
OK. Dobře pro mě, že ti nejsem divnej. Ne, nikdy nikdo něco takového neudělal. Tak, druhý je tamhle někde. Tak teď kolem projde hlídka. Ten za mnou. Hlídka. Já jsem jenom učenec. Mě si nevšímejte, pane. Já tady vůbec nejdu zabít vašeho kámoše, který jde doslova 2 metry před váma. Tady je taky. Tady je moc hlídek. Oni ví, že tady běhá někdo s velmi nepříjemnou čepelí. Dobrý, povedlo se. Povedlo se. Tak, teďka patrně. To je tamhle. Já jsem jenom obyčejný učeň. Tak. A možná to vezmu vrchem. To je možná lepší nápad. A nebo ne? A jo, jo, bude to, to je lepší nápad. Tak. Hop. Hop. Máš štěstí. Jsi naživu a já jsem stále v Akr. Povím ti proto následující. Jedinou věcí, která je nebezpečnější než opilý námořník, je vzteklý opilý námořník. Vím, že to nezní nějak velkolepě, ale jsem si jist, že ti to pomůže. Jak mi to má, prosím tě, pomoct? Jak mi to má pomoct? Hochu. Ale ne, tady je... Escort mise. Nesnáším escort mise. To je cokoliv jenom ne escort mise. No, tak escort mise, no, dobře. Má rodina je neseš, chudá, nějaké peníze. Ty, ano, ty. Poznávám ty lobby. Odlož zbraň, nechci ti ublížit. Potřebuji tvoji pomoc. Jeden muž mi osuluje o život. Podrobnosti nejsou důležité. Co jsem mu udělal, to si zasloužil. Doveď mě bezpečně k městským branám a já se ti odměním. Ježiši, jde provázet tady tohle z toho... Exota. Ach, tak doufám, že nebudu jim muset ubližovat víc, než jim budu muset ubližovat. Kolik je to? 50 metrů? Tady bude určitě embaš. No tak, začni se krčit. No jasný. No bylo jist, to bylo taky moc obvious. Dobrý. Pojď. Dobrý je, že tady není nikdo, nebo že jich tady není moc těch extra silných. O, extra silných, extra odolných parkantů, pojď. Kdo další? Tak odolný parchant je dole. Poteče ti červená. Sakra, kolik je tady těch strašných. Tak jdem dál. Je to ještě 45 metrů, no tak. A co bude krčit ještě aspoň jednou, že jo? Mohl jsi mi ublížit. Co se tady stalo? Ještě jeden embaš bude, co? Pohane. No jasně, že jo. A odkud se vůbec berete, hošani? Pojď. Zkusil jsi to. To je hezký. Ze zkoušku nic nedáš, kromě vlastního života. Jdeš? No to si myslím, že jdeš. Ježiši. No jo, hlídka. Jdeme. Pojď. Rychle, nebo já tady si tady zabiju další úkol. Prosím, ať už tady žádný embaš nebude, prosím. To vypadá dobře.
Ale já potřebuju peníze, pane. Jsem chudák a mám hlad. No tak. Prosím tě, pane, dej mi ten ending tohle z toho úkolu. Dej mi ho. Dobrý. Teď už bych měl být v bezpečí. Zde je odměna, kterou jsem ti slíbil. Tady máš. Tato mapa mi v minulosti dobře posloužila. Snad poslouží i tobě. Tak zdrhni. Akorát nevím, jestli vybíháš správnou stranou, ale kdo jsem já, abych soudil. Asi nevybíhá, ale to nevadí. Ale máme tady odposlech. Najdeme si lavičku, je to tady zrovna lavička, tak to je skvělý jedy. Je to čím dál horší. Jeho paranoja neznáme si. Zdvojnásobil stráže, nikdo nespí. Nebylo to tak zlé, dokud se nerozhodl usídlit se v přístav. Plánuje něco na moři. Proto jsme tady. Plánuje co? Co tohle všechno znamená? Vy dva tady na rohu něco si šeptáte, kujete pikle. Nic takového. My jsme jenom... Jenom co? Jaké tajemství přede mnou ukrýváte? To je nedorozumění. Zatracení zabijáci jsou někde tady přímo teď. Sleduj nás! Myslíte, že je to legrace? A? Ale já potřebuju peníze, pane. Smějte se, dokud můžete. Chudák a mám hlad. Zdvojnásobí stráže. Které? Všechny. Pár mincí, chci jen pár peníze. Ale už nemáme žádné muže. Nějaké sežeňte. Odvolejte rytíře z pole, bude-li třeba. Chudák, pane, potřebuju peníze. Ne, prosím, neodcházej jen tak, jen pár mincí. Sibrand, no tak toto je ta zpráva, která z toho vyplývá. Ne, z toho vyplývá, že je extrémně paranoidní a... Ne, ty to nechápeš, jsem chudák, pane, potřebuju peníze. Jo, to je jeden paměťový blok a teď mi naskočí druhý, ne? Ne. Ale to jsem věděl, že on se ukrývá v blocích, to už jsme věděli dávno. Problém je spíš to, že by tady mohlo být buď to, že se zdvojnásobily stráže všechny, nebo že to je extrémně paranoidní. Tak ještě vybrat kapsy, to nebyly tak hrozný úkoly tady v Akru. Šup, vyskoč ven zase. Ale ten byl dobrý prostě, oni nás pozorují. Ne, ty to nechápeš. Sledují nás. Ten je sám o sobě paranoidní as fuck. Může být někdo tak bez. Pam, co pak tady za vybírání kapsy, tady. Věříte mu, že nesouhlasí? Nenecháme zatracené vojáky, aby strkali nos do mých záležitostí. Poslyš, starý muži. Ne, ty poslyš mě. Tohle je můj majetek, ne jeho. A nezajímá mě, zda z něj udělal velitele Kristus sám. On nežádá, to je rozkaz. No to je věru jiná. Ten věru umí rozkazovat. Viděl jsem, co natropil v docích. Nenechám ho zrujnovat. Svoji živnost. Jen si přečti ten dopis. Uvidíš, že podmínky jsou štědré. Já už toho mám dost. Podívej, zvážím jeho nabídku, ale pochybuji, že změním názor. A teď jdi, zmiz odsud. Takže dopis. Pojď se podívat, co nabízím. Nedoběž, já jsem jenom obyčejný učenec. Mně se vůbec jako nevšíme, já tady vůbec nějako tě nechci okrást. Pojď, pojď. To je blbý. To je blbý. Já nechápu, proč, a proč se tady objevu a hlavně proč do mě furt strkaj. Kdyby do mě nestrčil, by to bylo úplně v klidu. Já tě zabiju. Já ho vidím. Kde? Jo, za mnou. Ta mrtvola nikomu není divná, ale na druhou stranu... Kdo viděl, co se tu stalo? Teď můžu krásně... Já jsem mohl vybrat tu kapsu, kdyby se tu neobjevil Parchanta jeden pitomej! Tady skrz všechny ty mrtvoly to budu brát, jo? No tak... Už se tam respawněte.
takže nám tu někde běhá vrah. No tak, já potřebuji jeden respawn, tak. Tak, ale ne. Takže nám tu někde poteče červený. Tak jo. Že bych ho zmlátil? By se mi asi mohlo povést, ale... Ne, to nepůjde. Ach jo. Tak to uděláme jinak. Tady je někde zahrada? Aha. Tak. Oni tam sice jsou, ale stráž je taky obezřetná neustále. Cože? Kdo tohle udělal? Řek? Další to ne. Co se tady stalo? Dobrý, povedlo se mi to i přes ty mrtvoly tady. A on tam nemá stráže. V severních docích nemá stráže, tak to se může hodit. Tohle je fakt jako to, co se fakt může hodit. Vy se mnou chcete bojovat? Já s váma spíš chci hobojovat. Oh shit. Tak nic, já lezu nahoru. Čau, hoši. A mlese no. Hehe. Hned vedle našího ústředí, to je paráda. Máme seno na správném místě. Víte co, já jsem říkal, že moje seno mi nikdo nesebere. Moje seno je moje a tak to taky bude. Tak dolů, šup, šup, skoč dolů. No, konečně máme vyšetřeno. Zdravím tě, Altaire. Jaké jsou novinky? Al-Muali mi jmenoval dalšího, říká si Sibrand. Znám toho muže. Je to nový vůdce řádu německých rytířů, bydlí v Benátské čtvrti a má na povel akrský přístav. Ano, to už jsem zjistil. A i víc. Pokračuj. Sibranda přistravuje strach. Šílí, protože ví, že jeho smrt se blíží. Uzavřel vstupy do přístavu a nyní se schovává a čeká na loď. To věci poněkud zkomplikuje. Zajímalo by mě, jak se dozvěděl o tvé misi. Ti muži, které jsem zabil, všichni jsou nějak spojeni, ale Muali mě varoval, že už o mých skutcích vědí. Měj se tedy na pozoru, Altaire. Altaire. Ano, Rafigu. Dlužím ti omluvu. Za co? Za to, že jsem spochybňoval tvoji oddanost. Ne, to já chyboval. Stavěl jsem sebe nad víru. Nedlužíš mi nic. Jak si přeješ, příteli? Jdi v pokoj. Půjdu smočit své péro v pokoji. Tyjo, to zní daleko uchylnější, než co jsem si myslel, že mi to v hlavě znělo. Ach jo. Takže jdeme zabít... Sibranda. Chcibranda. Cíp Brenda. Brand. Kdyby mu taky lítala takhle oheň kolem rukou, tak bych skoro řekl, že je docela nebezpečný, jo? Ten Sibrand nebude úplně nejbezpečný. Tohle, on je spíš zbabělec a akorát to, že utíká na loď, jsem jemu nakonec ještě pořádně vymstí. Tady je. Tady bude. Jasný. Ty se mýlíš, pane Sibrande?
Nikdy bych nenavrhoval násilí proti jakémukoliv člověku, a zejména ne proti tobě. To říkáš ty! A přesto se tu za tebe nikdo nepostaví. Co mám teda dělat? Já žiji prostý život, milorde, jako všichni duchovní. Nesnažíme se na sebe poutat pozornost. Možná. A možná tě nikdo nezná, protože nejsi muž boží, ale zabiják, nájemný vrah. Nikdy. Nosíte stejné hadry. Jestli se odívají jako my, tak jen proto, aby vyvolali zmatek. Nesmíš se vstávat. Nezýváš mě zbabilcem? Spochybuješ moji autoritu? Nebo se doufáš, že poštveš mé rytíře proti mně? Ne, ne, já nechápu, proč mi to děláš. Neudělal jsem nic zlého. Nevzpomínám si na nějaká obvinění, která by tě nutila chovat se tak podivně. Skrýváš snad nějakou vinu, která by si žádala přiznání? Ale já nic nepřiznám. Zatvrzelý až do konce. Jak to myslíš? William a Garnier si důvěřovali až příliš. A zaplatili za to svými životy. Já tu samou chybu neudělám. Jsi-li skutečně muž boží, stvořitel se o tebe jistě postará. Kéž vede moji ruku. Zešílel jsi. Což pak se nikdo neozve, nikdo tohle nezastaví. Otrávil vás svým vlastním strachem a vidíte nepřátelé i tam, kde žádní nejsou. Zdá se, že přítomní sdílí můj názor. Co činím? Činím pro Akr! To je kreten. Na, buďte dál ostražití! Hlaste všechny podezřelé aktivity strážím! Pochybuji, že by tohle byl poslední z těch zabijáků! Zatracení bastardi! A teď zpátky do práce. Tak jo, kontrolní bod dosažen. Je zajímavé, že si mě tady nikdo z nich absolutně nevšímá. A už si mě všímaj. Tak jo, změna plánu. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Tak je. Jo, on už je na svý ločce. Aha. Tam doskočím? O, doskočím. Jo, je to zbabilec, zdrha. Pojďte. Tam to byl muž boží. Tady toto je muž smrti. Tam zdrha ten pitomec. Tak, já zdrhám za ním. Takže teďka jsi zdrhl dovnitř, jo? A ještě budeš po mně střílet šípy? To jsi teda fakt jako, fakt hrdina. Kde je? Kde je ten pitomec? Ach jo. Tak tohle to fakt jako... No tak, si Brande! No tak. No tak, už jsem tě měl. Už jsi byl skoro mrtvej, si Brande. Kde je? Kde je? Tady! Chytněte ho! Hoši! Pomoc! Chytněte mi ho! Chytněte mi si Branda! Oni ho nechytli. Oni ho fakt nechytli. Jo, tak tady si doběhl. Je tady teďka, s tím, že tady máš tolik jednotek, tak si myslíš, že... Oh yeah. Prosím, nedělej to. Bojíš se. Ovšem, že se bojím.
Ale nyní budeš v bezpečí, spočineš v náručí svého boha. Co pak tě mý bratři nic nenaučili? Vím, co na mě čeká. Na nás, na všechny. Ne-li tvůj bůh, co tedy? Nic. Nic nečeká. A toho se obávám. Ty nevěříš. Jak bych mohl vzhledem k tomu, co jsem viděl, náš poklad je toho důkazem. Důkazem čeho? Že život je vše, co máme. Setrvej ještě chviličku a pověs mi, jakou úlohu si měl sehrát. Blokáda na moři. Abychom zabránili bláznivým králům a královnám posílat další posily. Jakmile... Dobili svatou zemi? Osvobodili ji, ty blázne. Od tyranie víry. Svoboda. Buřili jste města. Poroučeli mužům. Vraždili ty, kdo mluvili proti vám. Poslouchal jsem rozkazy a věřil svému cíli. Jako ty. Jak to tam smož to péro? A musíme zdrhnout. A tady to teďka nebude úplně snadné, protože teďka jde proti nám úplně celé město, úplně odevšad a úplně všichni. Naštěstí tady máme celkem dost spojenců ve formě psanců. Au! Jak to, že mě trefil, obvykle kolem nich proběhnu a nejsou schopni mě nejsou schopni ani zaútočit a teďka mě prostě přiběhnu k němu a z jedné rány mě trefí? To, co ono bylo zač? Dobře. Tohle to vypadá, že bych... Jo, dobrý, schodil jsem ho. To jsem ani neměl v plánu, ale povedlo se mi to. Pojď. Tak já nevím sice, proč lezu semhle, ale to nevadí. Bereme vlaječku a jdeme dál. Templářský praporek. Aha. Tak jo. Potřebujeme blíž k tomu, k ústředí se schovat. Dobrý, zdá se, že vojáci už jsou pryč, tady jsou pryč. Tamhle je lavička. Hned u ústředí. Jupi a jej, vyšmejdi. Kde jsou? Tamhle. Leze nahoru. Skakuje dolů, co to je za pitomce? Počkej, vstaň, Altaire. Tak. Teď by se nás neměli všimnat. A... Seskoč! A jsme doma! Altaire, udělal jsi notný zmatek. Udělal jsem, co jsem měl. Sibrant je mrtev. Tak je to pravda. Měl by se zvrátit do Masyafu a informovat Almualima o svém úspěchu. Ano. Měl bych se vrátit a promluvit s ním. O tomhle a dalších věcech. Je všechno v pořádku, můj příteli? Vypadáš zamyšleně. To nic, Rafiku. Jen je toho moc k přemýšlení. Tak povídej. Pomohu ti. Jen si to napřed potřebuji trochu ujasnit. Ale děkuji za nabídku. Jsou to ti muži, které jsi zabil, že? Něco kvůli ním cítíš. Proč? Můj příteli. Takovéto úkoly si nikdo neužívá. Lítost, nejistota, sympatie. To všechno se dá čekat. Měl bych se těch pocitů bát. Měl bys se s nimi smířit. To tě dělá člověkem. Co když se mýlím? Co když ti muži neměli zemřít? Co když nebyli tak špatní? Možná zbloudili, ale nebyli tak špatní. Já jsem jen Rafik, Altaire, a tyto věci jdou mimo mě. Možná ti Almualim pomůže vše pochopit. Ano, možná. Děkuji, Rafiku. Je potěšením pomoci někomu tak talentovanému jako si ty. No, to bych řekl. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak. Zabití provedeno. Paráda. Můžeme se vrátit k panu Mualimantovi. Nemáme moc času, Vidiku. Chápu, že je málo času. Je to ukryté, často vyzvednout.
Pracujeme na tom. A až bude po všem? Postaráme se o něj. Zítra ráno chci hlášení. Mám nějakou práci, takže máte po zbytek večera volno. No já, bojí. Warren nás pouští ven, co se to děje? Můžeme si promluvit s Lucy? Lucy? A? S Animem není vše v pořádku. To ne, funguje. Jsem si jistý, že mě vyhodil, když... Jsem si jistá, že byste měl mlčet. Řekněte mi konečně, co se děje. Musíme je zastavit, Desmonde. Než získají všechny vaše vzpomínky, tím by to všechno začalo. Chtějí všechno změnit. Způsob života, myšlení, nás. Vidik vám přece udělal přednášku, co je se světem v nepořádku. Jak potřebuje pořádek a disciplínu. A přesně to nám chtějí dát. Jenom do toho nebudeme mít co mluvit. Jak? Poklad templářů. Oni si myslí... Slečna Silmenová? Nahrajte do databáze soubory s Desmondovými vzpomínkami. Nemůžu vzít to péro? Já bych chtěl vzít to péro. No tak, Lucy. Takže snažíte se s mou pomocí najít templářský poklad. Jak jen tomu říkali, úlomek ráje? Ano. Vypadá to, že je v Masyafu. Nevím, proč se mnou ztrácejí všechen ten čas. Proč tam prostě nepošlou svoje lidi, aby to vyzvedli? Nemohou, není to tak jednoduché. Ten artefakt z Masyafu, oni jej měli. Náhodou byl zničen. Tak co tedy chtějí ode mě? Od mého předka? Doufají, že jim ukáže, kde jsou ostatní. Chcete říct, že těch věcí je víc? Ach, Desmonde, nemáte ponětí... Nějaký problém, slečno Stilmenová? Ne, Warrene, vše je Denver. Tak kde jsou ty soubory? Musím přemístit ty soubory, než začne mít podezření. Promluvíme si později. To chci vzít, no dobře. Dobře, promluvíme si později, Lucy. Dobře, máš pravdu, máš recht. Dámy a pánové, já si myslím, že to je všechno pro dnešní díl Assassin's Creed. Doufám, že jste si ho užili a budu se na vás těšit zase u dalšího pokračování. Zatím se mějte a ahoj.